we've got those... We'll be right back.
I see you. I've got her. Thank you.
for you, Wrecker. Oh, seriously? I'm gonna blow it up? The whole stinking thing? This is the happiest day of my life. Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.